Roman má na kočky alergii, ale i tak souhlasil, že nejhodnějšího kocourka pod sluncem jménem Matýsek pohlídá... Co čumíš? Mám ti vydrápat oči? Matýsku, paníček je na dovolený, ale my dva to spolu zvládneme, že jo? Já to zvládnu, ale jestli to zvládneš ty, to už je jiná konverzace. Ty jsi tak roztomilý. Prosím. Jsi hluchý, ča. Tak tímhle jsi podepsal rozsudek. Dolů, říkal jsem ti dolů, dolej. Fuj, tady tu špinavý bordeláři. To si vyřídíme. Kde má sanitál? Musím to vydezinfikovat. Tak jo, bando. Vsadíme se o všechny granule a pamlsky. Jak dlouho vydrží tenhle? Tenhle nevydrží ani den. Dávám mu dva dny a pak je po něm. No já myslím, že tahle vyšle by mohla vydržet den a půl. A já říkám, že do večera je pryč a všechny pamlsky budou moje. Dolů! Matýsek věděl, že musí přijít na Romanovo slabiny, a pak mu to došlo. On má alergii. Cože? Kde mám zirtek? Sakra, kde je ten zirtek? Kurňa, sakra, kde je? Matýsku, neviděl jsi moje prášky? Já jsem ale kocor! Nelékárna! Pomoc! Ježíš, proč mluvím s kočkou? Pomůžeš mi? Fajn. Čá! Pochču ti boty. Čá! Čá! Drsku! Teď nemůžu piju čaj. Jenže Matýsek lhal a zirtek ji ukradl. Tak jasně, že jsem lhal. Nejsem pes, jsem kočka. A kočka ví, jak si člověka absolutně ochočit. Matýsku? A sakra! Kde jsi? A sakra! Už jde! Kam je mám schovat? Tam je nenajde! Tak do prdele, máte si! Matýsek postoupil k další fázi plánu. A proč to musí být moje srst? Jednoduchý, protože tamhle ten kouše a tam ten škrábe. Jsi z nás nejmilejší. Cože? To není pravda. Jsem velký lev a všichni se mě bojí. Jsi hotový andílek. Rostomiloušek. Kdyby to vyčesávání nebylo tak příjemný, tak vás pokoušu. A hotovo. Cože? Pokračuj. Tohle je ideální dávka. A dolů. Zdrhejte. Matýsek se nenápadně dopížil k Romanovo hrnku a vložil do něj chuchvalec chlupů. Jsem nejlepší. Jenže Roman chuchvalec chlupů nevypil, málem se jim udusil. Co to je? Tak už aspoň víš, jaký je to být kočkou. Matýsku, volej záchranku. Já jsem kočka, ne operátor. A dej mi ty chlupy, ty jsou zrskovo, ty zloději. A dej mi to, to je zrskovo. Občas mám pocit, že mi ta kočka snad rozumí. Alergii Matýsek nechtěl pustit a rozhodl se, že se stane Romanovým stínem. Matýsku, co je? Přestaň! Matýsku, nechoď za mnou! Přestaň! Matýsku! Matýsku, nechoď za mnou! Přestaň! Matýsku! Matýsku, přestaň! Matýsku! Přestaň! Matýsku! Přestaň! Sakra! Přestaň! Matýsku! Matýsku, nechoď za mnou tak blízko, mám alergii! No však jo, to je pointa! Doufám, že to s tebou sehne! A dost! Je, tady jsou další prášky. Konečně se zbavím ty alergie. A do prdele. Tak je asi jasné, kdo ty granule a pamlsky nevyhraje. To se ještě uvidí. Pokud byste Matýska znali, věděli byste, že toho přes den dělá opravdu hodně. Třeba tohle. Ty vole, Matýsku, ty už zase spíš přes celý gauč. Stávej, já chci koukat na telku. Ach jo. Tohle? Ty vole. Matýsku, já se potřebuji vysprchovat. Ach jo. Říkal někdo něco? Tohle? No to snad nemyslíš vážně. Matýsku, tady mám spat já.
ale já nechci spát na zemi. A taky tohle. Matýsku, proč ležíš na stole? Matýsku, nevidím na televizi. Ano, kocor Matýsek to má náročné, ale tím to nekončí. Každou noc musí obětovat svůj odpočinek a rušit spánek tohoto netvora, protože kdyby to neudělal, Roman by se vyspal krásně a... To se nestane! Říkal někdo hudební vložka? Ale já jsem tu řeku neukradl! Matýsku, co to děláš? Přestaň! Já už se na to fakt můžu vy***at! Ta Lenka fakt měla pravdu! Třeba si tu chcipni, nazdar! V***an koče, sakra už strašný! Pápa! Vítěz je? Matýsek! Měl jsi pravdu, Zrsku. Tohle párátko nevydrželo ani den. Marvine, Šimone, navolte všechny pamlsky a granule. Jsem vítěz. Ach jo, já už je ale snědl. I ty v pelíšku. Ach jo, jdu pro ně. Bych řekl, s Matýskem si nikdo zahrávat nebude. A vy? Seděte na tohle video podívat znovu, nebo... Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.